Blíží se nám start pátého rozstihu, kterým je cena pražského zpravodaje. Z první řady odstartují Coral Iskry, Sahara Missy, Fivi, Metaxa, Hurricane BN, druhé řady pak to bude Unespova, Jack Marty a Inaccessible Grow. Pátý dostih dnešního odpoledne byl v tuto chvíli odstartován. Do vedení přechází Metaxa, na druhé pozici je tam Fivi, dále pak Coral Iskry, Hurricane BN, za nimi Inaccessible Grow, Jack Marty a Unespova. V zatáčce v internátu ve vedení Metaxa na druhé pozici Fivi, dále tam je Coral Iskry. Tak, máme ve vedení stále Metaxu. Tuto chvíli cvála Inaccessible Grow a propadá se na konec startovního pole. Ve vedení je to zatím od startu Metaxa, dále je tam Sahara Missy, Fivi, Coral Iskry, Hurricane BN, Unespova a Jack Marty. Koně se představí v cílové rovině. Ve vedení je to Metaxa, zástupkyně stáje Trot Center Alec a amatérkou Klárou Jelínkovou. Na druhé pozici Sahara Missy ze stáje Kamisi Hartmanice s Veronikou Poršovou. Za nimi pak kluše Fivi, Hurricane BN, Coral Iskry, Unespova, Jack Marty a Inaccessible Grow. Koně se nám opět představí zatáčce internátu od startu ve vedení Metaxa, na druhé pozici Sahara Missy, třetí Fivi, čtvrtá Coral Iskry, dále Hurricane BN, který ale slábne, za Coral Iskry pak je Jack Marty. Při výběhu na protijelou rovinu ve vedení Sahara Missy, na druhé pozici Metaxa, třetí Fivi, čtvrtá Coral Iskry, dále Jack Marty, Unespova, Inaccessible Grow a Hurricane BN. S velkým náskokem v tuto chvíli Sahara Missy. Sahara Missy na první pozici, Metaxa druhá, Coral Iskry, třetí, čtvrtý Fivi, dále pak následuje Jack Marty, Inaccessible Grow a Unespova. Sahara Missy s přehledem v cílové rovině s velkým náskokem na druhé pozici Metaxa, třetí Coral Iskry. Sahara Missy, Metaxa, Coral Iskry, útočí tam Jack Marty a také Inaccessible Grow ve vedení, ale Sahara Missy, která v tomto dostihu zvítězí. Sahara Missy první, na druhé pozici Metaxa, třetí pak to bude Jack Marty, dále Inaccessible Grow, Coral Iskry a Fivi, dále za nimi Unespova a na poslední pozici Hurricane BN. Neoficiálním vítězem pátého dostihu, kterým byla cena pražského zpravodaje, dostih na 2180 metrů autostart, se stal kůň číslo 2 Sahara Missy. Zástupkyně stáje JK Missy Hartmanice měla v soudce Veroniku Poršovou. Gratulujeme.